Dobrý večer, vítajte na koncerte Pražského filmového orchestra. Jsme velmi rádi, že po viac ako dvoch rokoch môžeme opäť vystúpiť tu na Slovensku pre naše milé, nielen bratislavské publiku. Náš posledný tunajší koncert bol počas hokejového majstrovstva sveta v máji 2019. Keby mi niekto vtedy povedal, čo všetko sa stane do nášho dnešného koncertu, myslela by som si, že mi čítá scénár hollywoodského katastrofického filmu. No, stalo sa a pekne sa to odrazilo najmä v novoročných želaniach. Do nového roku 2020 bolo obvyklým želaním šťastný nový rok. Do roku 2021 som často počula želanie, aby ten nový rok bol lepší ako ten minulý. A do roku 2022 mnoho ľudí jednoducho povedalo, aby ten nový rok aspoň nebol oveľa horší ako ten minulý. Čo si budeme vzájomne želať do roku 2023, netuším. Možno len to, aby bol. Napriek tomu, alebo možno práve preto, že žijeme v dobe, akej žijeme, môžeme čerpať inšpiráciu zo sveta filmu. Všimnite si, že aj ten najkatastrofickejší akčný thriller sa končí buď happy endom, alebo ak happy endom neskončí, následuje vždy pokračovanie v druhom dieli. Možno aj preto, kto si mudrý povedal, nakoniec všetko dobre dopadne. Ak nedopadne, nie je to ešte koniec. Dúfame a budeme sa snažiť, aby pre vás náš dnešný koncert bol hudobným potešením, povzbudením a priam kolekciou happy endov a dobrej nálady. A už teraz, na začiatku, mám pre vás prvú dobrú správu. Zvyšok dnešného koncertu nebudete počúvať moje pokusy o slovenčinu, lebo odteraz budem hovoriť po česky. Užite si dnešný koncert, přeji příjemný poslech.
Thank you.
slyšeli, má mimořádný osud a zdaleka ne tak růžový, jako My Little Pony bývá. Složený nadaný český skladatel, tvořící pod pseudonymem Melodic Pony. Bohužel osud je někdy hodně drsný a tento skladatel zemřel v 27 letech na mozkovou mrtvici. Pražský filmový orchestr měl tu čest v březnu letošního roku skladbu natočit a brzy ji najdete i na našem YouTube kanále a pravděpodobně ještě někde jinde, ale to se dozvíte zase tam. Samozřejmě náš YouTube kanál můžete navštívit kdykoliv, stejně tak i webové stránky, kde najdete informace o budoucích koncertech, nebo i způsob, jak orchestr podpořit na platformách Donio.com nebo Patron.com a také nově takzvaný merch, neboli trička a další interesantní předměty s logem Pražského filmového orchestru, takže nám budete dělat reklamu. Z těch nejbližších koncertů si můžete zajet jednak tady za rok do Brna na filmový ples 14. května, na kterém prý ani není nutné tančit, pokud by měl někdo obavy. Naopak bude tam vystoupení tanečních profesionálů a další program. Další koncert v Brně bude 28. května v Besedním domě a konečně tady bude 4. června a zbývají poslední 4 lístky. Takže pokud máte zájem, tak rychle. A pokud byste už pomýšleli na vánoční dárky, protože už je po Velikonoci, to znamená Vánoce za rohem, můžete dokonce zakoupit i vstupenky na koncert 14. ledna 2023 Tří králové. Jak sami vidíte, na příkladu dnešního koncertu nemusíte mít obavy, že o svou investici eventuálně přijdete. Pokud by se koncert z jakýchkoliv důvodů nemohl uskutečnit, vstupenky zůstávají v platnosti a koncert se prostě přesouvá tak dlouho, dokud není možné ho odehrát. Tím se vám může stát, že dokonce získáte bonus 2 v 1, například koncert s vánočními skladbami v květnu a podobně. Když už jsem zmínila to přesouvání a vůbec celkovou organizaci, chtěli bychom moc poděkovat za trpělivost a vstřícnost dvěma úžasným dámám tady odsud z rozhlasu, a to Kristýně Miškové a Monice Hericové. Děkujeme, bez vás by to nešlo. Řad diváků děkujeme vám všem, protože to, že jste přišli, tak už jenom tím nás podpoříte, to, že jste většina z vás nevrátili ty vstupenky a nechali jste si je až do dneška, toho si taky velmi ceníme. A za všechny děkujeme aspoň našim věrným podporovatelům, paní Emílii Huntejové a panu Rastislavu Jediňákovi. Konečně děkujeme našemu početnému realizačnímu štábu, protože o tento orchestr, jak známo, se starají zástupy lidí o dvou osobách. Takže naší HR, produkční, sales manažerce, PR odbornici a tak vůbec prostě Zdence Korintové. A neméně děkujeme našemu IT odborníkovi, grafikovi, aranžérovi, bicistovi, šéfovi logistiky a tak dále, Martinu Vinčovi. Tak, ještě pro vás mám nějaké další informace, ale už i Quentin Tarantino zjistil, že pořádný film se má rozdělit na dvě části, takže pokračování po Gladiátorovi. Thank you.
Jak jste si možná při příchodu všimli, máme tu dnes vzácné hosty, skláře Michailu a Tomáše Rakovi, kteří tvoří pod značkou Sklorak. O přestávce si u nich můžete zakoupit pestrý výběr krásných věcí, od šperků po frťánky s velitým logem Pražského filmového orchestru. Můžete i slavit stylově. A dokonce, pokud si vyberete něco ne úplně složitého, třeba ne portrét Šumakova jako v životní velikosti, jsou schopni vám na počkání vámi vybraný motiv během přestávky do skla vybrousit. A jsou také tvůrci dvou památečných hrnků a já bych je teď poprosila, aby je předali našim dnešním oslavencům. Jednak ho předáváme a gratulujeme paní Lence Pospíšilové k narozeninám. Všechno nejlepší. Musím říct, že na tom hrnku, vy to asi uvidíte tak v prvních třech řadách, ale tam je dokonce jeho portrét vyrytý, tak pro vás vzadu jenom, abyste věděli, jak je to dokonalé. Takže k narozeninám člověku, u kterého je opravdu dobře, že se narodil, protože bez něj by to tady jaksi nebylo ono, Jirka Korunda. Ale abyste neměli pocit, že dárky dostávají děti na pódiu, mimochodem je tady ještě jeden oslavenec na pódiu, ale on je až v druhé polovině koncertu, je tady dárek i pro jednoho z vás. K tomu je ovšem nutné zmínit ještě jednoho jubilanta. Čaroděj filmové hudby John Williams letos oslavil krásné 90. narozeniny. A já se ptám, zkuste odhadnout a zavolejte na mě to číslo, které si myslíte, že to je. Kolikrát byl skladatel John Williams nominován na Oscara? Tak nikoli kolikrát ho dostal, ale kolikrát byl nominován. Tak typujte. Kdo které dal 52? Pojďte prosím sem, byl jste nejblíž, bylo to 51 a vyhráváte jednu stupenku. Tady gratuluji, užijte jí dobré. A je to skutečně neuvěřitelné číslo 51, což když rozdělíte na těch 90 let, tak je to každé dva roky nominace, včetně kojeneckého věku. No a vy ostatní se musíte spokojit s jiným pokladem, a to pokladem na stříbrném jezeře.
Thank you.
Už mnoho let je na koncertech Pražského filmového orchestru tradicí představovat nějaký hudební nástroj, který hraje v programu výraznější úlohu. Vzhledem k tomu, že dnes má výraznou úlohu ve hře o trůny a Warcraftu, bylo to rozhodování snadné a padla volba na violončelo neboli čelo. Jak asi všichni víme, violončelo patří do rodiny smyšcových nástrojů spolu s houslemi, violou a kontrabasem. Ovšem, málo kdy máme možnost porovnat jednotlivé nástroje vizuálně anebo i zvukově vedle sebe. Takže teď taková malá zajímavost, poprosím pana koncertního houslistu, aby zahrál od shora všechny čtyři struny směrem dolů. Poprosím violy, které nemají horní strun E, tak ten začne od toho A dalšího. A ještě jedna navíc. Tak, to byla viola. A teď poprosím violončelo, aby provedlo to též některé. Který je naděný ve kvartách, abyste viděli, jak to navazuje dál. Tak. A každý si chtěl, že to potřebuje mladý. A poprosím ještě o poslední, poprosím kontrabas, aby zahrál spodní E a housle, aby zahrály horní E. O sobě. To mají skladatelé k dispozici, když píšou pro smyčce. Nicméně zpět k violončelu. Violončelo vzniklo z pravioloidu, jako, podobně jako ostatní smyčcové nástroje i ve stejné době, a k dokonalosti ho, stejně jako housle a violu, dovedli italští mistři Stradivari, Guarneri a Amati. To je to, co je tak často napsáno na houslích, které najdete na půdě někde po babičce, a bohužel to v 99% není pravda, protože by byla tak, za to máte vilu a Porsche. Ovšem, až do 18. století violončelo nemělo bodec, takže bylo nutné ho držet pouze koleny. Naproti tomu ve viktoriánském pozdním 19. století bylo považováno za neslušné, aby dámy seděly tak, jak se u violončela sedí, a proto měly čelo postavené bokem vedle nohou. Taková obdoba dámského sedla na koni, muselo to být přibližně stejně nepohodlné. Naštěstí tento trend neměl dlouhého trvání. Violončelo má oproti houslím výrazně hlubší a svým způsobem příjemnější zvuk, což jsme si empiricky ověřili s kolegyní houslistem, pardon kolegové, to nemělo být nic osobního. To jsme si empiricky ověřili s kolegyní kdysi dávno při zájezdu do Berlína. Bydleli jsme na privátě a majitelka bytu měla nádhernou kočku. Když jsme obě s kolegyní na své nástroje cvičili, kočka vzala violončelové vrnění na milost a s kolegyní se nadále družila, zatímco ode mě a od mého houslového pištění se striktně distancovala. Odlišný názor než berlínská kočka měl tu poněku hudební skladatel Antonín Dvořák, který prohlásil: violončelo dole bručí a nahoře kňučí. Načež usedl a pro tento nástroj napsal jeden z nejkrásnějších violových koncertů vůbec, který je zároveň z celé světové literatury nejčastěji nahráván. Ino, co naplat, je to královský nástroj. Dnes tu navíc máme mezi čelisty pana Oslavence, pana Petra Michoňka, kterému děkujeme nejen za účinkování, ale také za schánění posil do orchestru z řad slovenských muzikantů, o tom bude ještě řeč. A panu Michoňkovi gratulujeme k zítřejším narozeninám a prosím opět o předání památeční trofeje od Štěvných zbor.
Ještě než se s běsilou rychlostí vrhneme do závěrečné skladby a necháme se vtáhnout do světa Formule 1, možná dorazí i Niki Lauda, ráda bych poděkovala všem slovenským hudebníkům, kteří se zapojili do dnešního koncertu a vytvořili tak opravdu československý filmový orchestr. Prosím, povstaňte, abychom vám mohli poděkovat potleskem. Velkou výhodou nejen v hudební oblasti, ale hlavně ve světě divadla a filmu. Například nejeden filmový fanoušek si vůbec neumí představit život bez československé filmové databáze neboli ČSFD. A to jsou pouhé neživé webové stránky, co teprve, když se začneme rozhlížet po živých hercích. Nebýt takového Martina Huby, kdo by nám tak báječně hrál prezidenta Masaryka? Nebo váš zázrak přírody Mároš Kramár? Bez něj by byla česká pohádková království na vymření, protože by se nedostávalo princů, dříve, nyní králů. A takhle bych mohla pokračovat do nekonečna, každý máme jistě svoje oblíbence. V Čechách mají poměrně dost fanoušků i sestry Zuzana a Soňa Norrisovy. Málo kdo ale ví, že mají ještě velmi slavného nevlastního bratra, který žije v Americe. Mám na mysli samozřejmě Chucka Norrise. Schopnosti a činy Chucka Norrise se dělí na ty celosvětově proslavené a ty, o kterých se ví trochu méně. Všeobecně je známo, že Chuck umí propojit USB a USA, přestřihnout kabel od Wi-Fi a kopem z otočky dokáže změnit střídavý proud na stejnosměrný. Také úspěšně nainstaloval Windows na automatickou pračku a přeparkoval velký vůz. Mnohem méně lidí ovšem zná takové zásadní informace, jako například, že pouze na iPhoneu Chucka Norrise je celé nenakousnuté jabko. A pokud náhodou zrovna používá Windowsy, tak ty mu nikdy nespadnou, neodváží se. Chuck Norris byl také jako první člověk vyslán na planetu Mars, proto tam dnes nejsou známky života. Bohužel, díky jeho superschopnostem ho běžné sportovní akce celkem nudí. Například na už výše zmíněné Formuli 1 se podívá na odstartování, pak si proběhne všechna kola na okruhu a nakonec si na závodníky počká v cíli. My ostatní běžní smrtelníci si teď ovšem můžeme Formuli 1 užít se vší parádou, zejména díky geniální hudbě Briana Tylera. Přeju vám všem příjemný zbytek večera, díky, že jste přišli, dobrou noc a hodně štěstí.
Já to zkusím bez mikrofonu, třeba mě uslyšíte. Dobrý vzadu? A já předtím, než vám dáme přídavek, když tak hezky tleskáte, tak jenom moje velké díky patří taky těm, kteří to sem vůbec postavili, protože bez nich a například odjezdu do Bratislavy a přijetí až někdy odpoledne, vyjížděl v 5:30 ráno, České dráhy, dojel odpoledne, tak bez Davida Šepka bychom tady nebyli postaveni a přijeli bychom a bylo by to prázdný, takže velké díky. Protože bez správného inženýra by to prostě nebylo. Pan doktor. Samozřejmě velké díky, protože sám by sem, by to tady úplně nezvládl. David zvládne všechno, ale ne úplně všechno. Tak přijel s ním Martin Vinč, dodávkou, jako vždycky. Ale děkuji taky všem pánům a dámám, kteří mi pomohli včera to přichystat, aby jsme to naložili do dodávky, pak aby jsme to tady připravili a teď jim taky děkuju dopředu, že to pomůžou odstěhovat.
domů, nebo ještě jde? Ale já vás varoval. To je pravda, skoro 3 roky. Tak snad už nebudete čekat.